Video na tuto bohyni už jsem točil, ale tam jsem se zaměřoval na její život, kdy byla uvězněna v lidském těle jako Tyjadalma. Dneska se ale podíváme na Kalypso, která uvězněna nebyla. V starověké mytologii byla Kalypso popisována jako pohanská bohyně, ale měla v sobě mít také smrtelnou krev. Byla to dcera Atlase, boha, který držel nebeskou klenbu. Kalypso byla popisována jako proměnlivá, krutá a nestálá jako moře. Dokázala se měnit do mnoha podob, ale nejčastěji na sebe brala podobu kraba, protože s ním si ji lidé, hlavně tedy piráti, nejčastěji spojovali. Síly Kalypso, kterými ovládala moře, předčil jen Poseidon a přikázat něco Kalypso dokázal jen samotný Zeus. Tato bohyně dokázala být k námořníkům krutá, ale projevovala jim i milost. Například poslala bludného Holanděna, aby převážel duše zemřelé na moři, nebo pomohla části mořských pan od nadvlády Poseidona. Jakou službu vám můžu poskytnout? I přesto všechno se ale Kalypso zamilovala do námořníka Davyho Jonese. Tomu dala loď bludný Holanděn a s ní i úkol převážet duše zemřelé na moři. To ale bylo za cenu toho, že tento kapitán mohl vstoupit na pevninu jenom jednou za 10 let. Když Davy Jones celou dekádu plnil svůj úkol, tak poté čekal na pevnině na Kalypso, ale ta se tam kvůli své proměnlivosti neukázala. Jones se tak spojil s prvním bratrským sněmem a ukázal mu, jak uvěznit Kalypso do její lidské podoby. O tom ale bohyně nevěděla, byla nalákána a za pomoci 9 tolarů uvězněna v jejím lidském těle. Kdysi dávno na tomhletom místě zajal první bratrský sněm bohyni moří a spoutal ji v lidském těle. Tato žena se stala známá jako Tyjadalma a zabydlela se v chatrči na Kubě. Po letech v lidské podobě se však naskytla naděje na její osvobození. Tyjadalma přivedla zpět mezi živé Hektora Barbosu a po zachránění Jacka Sparrowa a z říše Davyho Jonese, získání tolarů od všech pirátských vůdců a provedení rituálu se z Tyjadalmy znovu stala Kalypso. Ta se na perle zvětšila a poté se rozpadla do tisíců malých krabů. Těsně před její proměnou se ale dozvěděla, že jí Davy Jones zradil a proto Kalypso vytvořila vír, který se později stal bojištěm dvou lodí, Perly a Holanděna. Vy zase můžete vyhlásit válku tlačítku odebírat a když ji vyhrajete, tak vám už neunikne žádné nové video. A pokud narazíte na tlačítko like, tak ho taky nešetřete. Kalypso. Během této bitvy zemřel Davy Jones. Jeho poslední slova, nebo spíš slovo, bylo Kalypso. Jestli se Davy Jones znovu setkal a spojil se svou láskou, nevíme.